Jsme v Brně, v Komárově. Dneska to bude parádní, protože pojedeme tady battle s Jakub Karlíkem, a.k.a. Jakub Karlík, a.k.a. Food Porn Master, protože to je jediný člověk, který ti udělá těstoviny s jogurtem. Jako tohle je vlog číslo jedna, jsem jako youtuber, že mám 9 odběratelů, tím zdravím své fanoušky. Nebojte, že budou trička, mikiny, čepice, všechno. Jo, dneska to teda nebude moc parádní, protože jsem spadl na prdel, ale užijte si to. Takže zarec, tohle je betle do Komec 2. Jsme v Komecu, je zase krásně. A přečtem pravidla. Jede se pouze na zemi, ale to neznamená, že všechny triky platí. Žádný no compliance, bonelessy a takový ty handplanty. Rozumím si. Co jsem chtěl dát? Jo, když zadávající dá trik a má na zemi, tak musí trik opakovat. Ale pokud opakující udělá to stejný, tak o tom rozhodne tady náš rozhodčí. Jestli je to dobře. Dobře, Jekner. Tak, pojďte čistou hru a nej vás provází síla. Může? Tak asi jo. A vítězem dnešního battle se stává? Martin Smrz! Jo, nebe. Šulín! Nice.